Já jsem neměl nikdy nějaký přehnaný sny, nějaký NHL, nebo to vůbec to šlo kolem mě. Bylo to těžší samozřejmě ta cesta, ale nelituju to. Každý si myslel, že to bude super, že budem navážem na ty úspěchy a najednou tam byl pád na zem. Dostal jsem se do Komety až vlastně v nějakých 31, 32 letech. Začínal jsem rokem v Přerově na základní škole. Byl někdy nějaký nábor prostě dětí na hokej a domů jsem donesl letáček, že bych chtěl hrát hokej, tak rodiče mě v tom podpořili a řekli, že se tam půjdem podívat, tak nějak jsem u toho zůstal a rodiče mě podporovali. Začínal jsem nějaký bruslení s tátou na rybníku a poprvé jsem pak byl na tom zimáku, to si pamatuju, dneska to byl víkend, sobota, asi nějaká přípravka. Byli tam jenom dva kluci na ledě, takže já jsem tam přišel jako třetí a ti dva už to uměli, já jsem se teda držel jako u kraje, nebo tak jsem se tam motal a oni mi řekli, ať přijdu teda příští týden, že už tam bude víc dětí a že to byl takový nábor jenom a vlastně mě to chytlo hned, ten hokej mi to strašně bavilo a chtěl jsem to hrát, chtěl jsem tam chodit a vlastně tam nejdůležitější pro mě bylo to, že ty rodiče mi jako v tom podpořili a řekli OK, tak tam chodí a byli rádi. V Přerově se hrála první liga, tak když jsem viděl ty starý chlapy na tom ledě, prostě to Ačko, tak to pro mě byly vzory, když tam hráli a říkám, jednou bych chtěl hrát jak oni, prostě za Přerov, za chlapy a to byl takový můj sen a taková moje ambice nějaká, já jsem neměl nikdy nějaký přehnaný sny, nějaký NHL, nebo to vůbec to šlo kolem mě a chtěl jsem hrát v tom Přerově za ty chlapy, takže to byl takový cíl, jako, ale vůbec jsem nepředpokládal, že bych to dotáhl někam dál. Postoupili jsme do extraligy s dorostem, pak s juniorkou a pak už nebylo cesty kam, už jsem chtěl hrát zase výš někam a čichnout už tomu chlapskému hokeji, takže tam byla jenom druhá liga v Přerově a už jsem měl nějaké nabídky, abych šel jinam a vlastně koketoval extraligou chlapů a nebo s nějakou první ligou aspoň chlapů a přišli Karlovy Vary, který mě koupili z Přerova a přestěhoval jsem se na druhou stranu republiky v nějakých 19 letech a tam začala další etapa u mého hokejového života. No. Tam jsem byl vlastně 10 let v západočeském, v severočeském kraji a nějak jsem se tam motal po chlapském hokeji nebo napřed juniorské v Karlových Varech a pak do Ačka, do Varu, no ale pak jsem měl samý střídavý starty nebo hostování po první lize v Kadani a v Mostě a v Sokolově jsem hrával druhou ligu, takže něco by mohlo být jinak, něco by mohlo být lepší, ale taky samozřejmě něco horší a tím, že jsem vydržel, tak si myslím, že to pro mě bylo dobrý nakonec. Vlastně do extraligy se dostat, nebo i do první ligy tenkrát. Bylo to docela těžší pro ty kluky, co jsme hráli extraligu juniorů, protože už ta první liga byla kvalitní. Hodně zkušených hráčů, jako nějaký prostor mladým se tam nedával, jak teď, že první liga by měla být pro mladý, to tenkrát nebylo úplně. Museli jsme se prokousat. No. Někdo se dostal z té juniorky třeba přes čtvrtou lineu hned do extraligy a někdo prostě musel tady tak pendlovat v té první lize, v druhé lize. Každý si to musel tu cestu najít sám a vydobít si to vlastně místo na slunci jako svojí prací nebo nějakýma svýma zkušenostmi, co nabere jinde a pak čekat, jestli ho teda povolají do toho hlavního týmu nebo ne a tam už prostě nebyl čas o něčem přemýšlet, tam prostě musel zahrát nebo ne, nebo šel, jako další tam čekali, takže říkám, a to zase byla jiná doba, teď je to taky jinak, takže měl jsem to těžší, někdo si musel říct, že ne, ale bylo to těžší samozřejmě ta cesta, ale nelituju to. V Karlových Varech jsem odehrál sezónu, ta nedopadla dobře, tak pak se nakoupili další hráči už zkušení do toho kádru, tak jsem šel na hostování na rok a pak jsem se vracel zase už na konci sezóny na nějaký střídavý starty pomáhat vlastně do toho play-off, nebo kdyby se někdo zranil a tam se udělalo druhé místo a potom druhé místě už jsem se myslím ještě vracel do první ligy začátek sezóny nějak, no ale už v září jsem se vracel zpátky do Ačka. Do té mistrovské sezóny vlastně už jsem tam hrál ve čtvrté léně ve Varech a prostě po titulu ve Varech se ten kádr trošku rozpustil, odešlo moc hráčů a i finanční prostředky docela docházely. Stěhování do nové haly, každý si myslel, že to bude super, že budem navážem na ty úspěchy a najednou tam byl pád na zem, prostě realita, jo, nedostali jsme se ani do předkola play-off a pomalu baráž tam byla a všechno, takže to bylo strašně těžký a tím, jak se tam obměňoval ten kádr, tak chodili noví hráči, no a já jsem se tam stal kapitánem pak ve Varech a
pak se proměnil národní tým vlastně, že to vzal nový trenér. Tenkrát Láďa Růžička to vzal a dělal se kemp a táhli ze všech týmů na ten přípravný kemp hráče nějaký, co už mají po sezóně a že by je chtěli vidět a aspoň do budoucna, že by někdo měl nějakou šanci a to, tak jsem se tam nějak dostal do toho kempu ještě, myslím, s Michalem Gulaším a Tomáš Závorka, brankář, jsme tam byli z Varu a tak vytřeštění jsme z toho byli samozřejmě, protože nikdo tam nebyl v tom chlapském nároďáku ještě a tak jsme si to tak užívali, no a já jsem se vlastně z toho kempu dostal až na mistrovství světa do Minsku, kde jsem jako s mým překvapením i hrál dokonce, takže to byl zážitek pro mě a vlastně tam se mi otevřela cesta do zahraničí a dostal jsem nabídku z Ruska, které jsem využil a říkám, nelitu, byly to 2 roky za hokejového života, které mi posunuli strašně a ten hokej, co se týče v Rusku, tak super, strašně našlapaný manšafty, jezdilo se na tripy dlouhý, takže člověk úplně velice žádný režim, furt jenom hokej, spánek, hotel, spánek, hokej, jo, že letadlo a to, takže těžký se na to připravit, na ty zápasy, ale říkám, zážitek. No. Potom, jak jsem končil v Rusku, tak samozřejmě nějaké nabídky se řešily, něco jsem měl v zahraničí, ale furt jsem nebyl přesvědčený o tom, že to je to, co chci já, nebo že by mi to dávalo takový smysl nějaký, který bych chtěl. A čekal jsem furt na Rusko, jak se vyvine, jestli se tam něco objeví nebo neobjeví. A úplně ty nabídky nebyly, že by jich bylo moc nějak, nebo něco, muselo by se čekat a vymýšlet kam teda, a jestli to bude na rok, na půl roku, na 2 roky, tak to bylo takový už pro mě složitější s tím, že mám rodinu, nebo měl jsem malý dítě a já jsem chtěl, aby všude rodina byla se mnou a nechtěl jsem být v Rusku sám a rodina tady, tak to by mě asi nebavilo, nebo nechtěl jsem být ten otec, který to prostě dítě nechá na matce a pak přijede a vidí ho v jednom roce, jak vyrostlo, nebo to, tak to vůbec. Tak to mě nelákalo a najednou mě oslovil vlastně Libor Zábranský, že by teda se mnou chtěl sejít a říct mi něco. A pak když jsem s Liborem mluvil nebo řekl mi tu vizi svoji, tak jsem si vzal asi den na rozmýšlenou a hned jsem mu to potvrdil, že teda se dohodne na podmínkách takový, jaký řekl on, nebo jaký jsme si řekli, nastavili a i doma si myslím, že byli všichni spokojení, protože už toho cestování 10 let ve Varech, 2 roky v Rusku, prostě rodiče 12 let mě v podstatě neviděli, nebo viděli mě v létě vždycky, nebo to. A když jsem hrál v extralize, tak to byl můj takový sen, protože pocházím z Přerova, říkám, proč musím jezdit do Karlových Varů, když to řeknu blbě, když bych mohl hrát v Brně nebo někde v okolí Přerova, extraligu, ale prostě tenkrát to tak bylo, ta cesta byla taková a dostal jsem se do Komety až vlastně v nějakých 31, 32 letech. 26, Martin! Ahoj, já jsem Martin Zaťovič, jsem Kometák a jestli jsi Kometák, tak dej odběr tomuhle kanálu. Čau.